so. No, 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 I don't think so. No, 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 it's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 I don't think so. No, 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 it's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it. Já vás zdravím, dámy a pánové. Dneska máme docela brzo, ještě venku tma, 4.45, chtěl jsem vyjít o chvilku dřív, ale bohužel jsem to nějak nestihl. Člověk si to vždycky nějak naplánuje a nestíhá tak, jak by chtěl, takže vyjíždíme asi tak o 4 hodinky později, to se nedá nic dělat. No a co nás dneska čeká? Nebudete tomu věřit, ale jedeme dneska docela jako štreku, jako blázen. Každopádně teď jedeme, já vám ještě neřeknu přesně kam, protože budete z toho překvapený. To vám ukážu teda, až budeme na místě. Já jsem z toho byl totiž překvapený taky. Hned vám to vysvětlím. Čekám, až teď projede, abych se mohl soustředit. Tak. Hned vám to vysvětlím. Já jsem měl teďko 3 dny volna plus víkend, takže dá se říct, že jsem měl 5 dní volno v kuse. Byl jsem se synátorem na rybkách. To jsou šajny. Konečně to taky vidím pod mě, jak to vypadá. Byl jsem se senátorem na rybkách, protože že mu končily prázdniny, že dneska máme 3. září, takže jsem ho vytáhl do bivaku přes noc na rybníček, na ryby, protože už mě o to prosil delší dobu a kluk je malej, že teďko nastupoval poprý do školy, takže teprve s rybama začíná, takže jsme hledali něco jenom, aby ho to bavilo, menší rybky a tak. No, takže tak, proto jsem si bral volno čtvrtek, pátek. Pak krásně volný víkend. V pondělí, že jo, šli děcka do školy, takže jsem si zase bral volno. Naštěstí mi šéf vyšel vstříc, takže jsem za to jako vděčnej, jsem rád, děkuju. A dneska teda je úterý a jsem po pěti dnech v práci. Odpočím tady, samozřejmě, že jo, no, bohužel teda vyjíždím teďko takhle brzo. Je to daň za to volno, vyhrál jsem tuto jobovku já. Ale furt vám neřeknu, kam jedu. Ale je to dálka jak hovado, hoši. Je to dálka jak hovado. Já pojedu přes 2 hodiny jenom na to místo. Mám to tam, navigace mi teď ukazuje nějakých 185 km. Takže já jedu od nás z práce 185 km prázdnej. Tam budeme na místě pod frézou pracovat. A odpoledne zřejmě, nevím v kolik, to ještě nevím, na jak dlouho to tam bude, pojedu zpátky zase 185 km. Takže bude to teď taková pro mě zajímavá projížďka. Já bych vám to rád natočil, ale bohužel, že jo, je tma, takže to nemá cenu. Natočím vám až tu cestu zpátky, kdy už teda pojedeme ve dne a bude něco aspoň vidět. Jo? Takže zatím, chlapci a děvčata, se s váma loučím a uvidíme se odpoledne a pak vám vysvětlím teda, kde jsem a přesně, co se tam dělal. Tak zatím zdarec. Tak dámy a pánové, jsem na místě. Momentálně už jsem pod frézou. Už tady máme kus vyfrézovaný, už jsem chvilku jezdil, pracoval. Tak jsem vám chtěl natočit, kde jsem. A potom vám samozřejmě natočím odjezd odtud, protože tady je to takovýhle kousky jenom po pojíždění.
sklápím to i tady na to parkoviště, jsme přímo u pumpy, na Molce, u Strážního, tedy u německých hranic. A já vám pak tomu povím více, jenom jsem vám chtěl ukázat, co se tady teda děje. Frézuje se tady pruh vozovky na parkovišti a až to bude hotový, tak se zase vozvu, jo? Tak, hoši, kde jsme to skončili? Já už jedu zpátky. Ještě se zastavím jenom někde na obídku. Tak abych vám to dopověděl. Počkejte, tohle to musím... Proč mi nejde stlumit? Tady ta kravina. Moment. Jo, už to jde. Tak, aby jsme dostali nějakou bídu. No, hoši. Kde já jsem byl? Já byl fakt ve Strážném, ty bláho. Kousek od německých hranic. To bych jako vůbec nikdy neřekl, že se ze sklápečkou s Tatrou do takových míst jako dostanu. Od nás. Ze středních Čech. A co se tam dělo? Dělo se tam to, že se frézovalo parkoviště a kus silnice kolem čerpací stanice. A dostali jsme se tam my. Jak, nevím, to už stejně jde mimo mě, to těžko budu soudit, ale byl jsem tam já s jednou Tatrovkou plus samozřejmě fréza. Takže ve 4.30 krásně výjezd, bo vyjížděl jsem ve 4.40, že jo, protože jsem to malinko nestihl. A teď je 12.10 a já jedu zpátky. S tím, že si teda zastavím někde na jídlo, protože už jsem se vyhořál. Mám tady zase svoji kouzelnou krabičku. Takže se tady někde najím. No, navigace mi ukazuje 2,5 hodiny, samozřejmě bude provoz, takže si myslím, že to pojedu 3 hodiny. Že jako za 2,5 hodiny to určitě neprojedu. Zbývající doba jízdy před pauzou 3 hodiny 15, no, tak jsem zvědavej. Tady to švihneme na sem, doprava. Tady hezká byla čerpačka, kurně, tady jsem to ale mohl udělat tu pauzu, no. No nic, no, už tady dávám blinkr doprava, odbuču, najdu nějaký fleky, nej, nemusí to být pumpa. Mně stačí jenom nějaký malinký odpočívadlo, kam složím tuhle dlouhou Tatru a najím se. Takže vás kousek vezmu sebou po cestě zpátky, protože ráno byla tma, to nemělo moc velký smysl, že jo, abych něco natáčel. Takže teďko pojedeme dlouho, určitě vám to celý dát nebudu, protože tyjo, za prvý, kdo by se s tím stříhal s tak dlouhým videem, a za druhý, koho by to vůbec bavilo se na to koukat. Takže já jdu hledat to místo na zaparkování, najím se a pak se vám asi vozvu, až budu z toho místa vyjíždět. Až pojedeme něčím zajímavým. Jinak teda jedu teda ze Strážního a pojedu směr Český Budějovice. Z Budějovic na Tábor, z Tábora na Votice. A ve Voticích to asi švihnu na Jankov a zpátky. Zpátky domů, protože nevím, jak vypadá Mladá Vožice, že? Mladá Vožice donedávna byla rozkopaná, nevím, jestli tam ta objížďka ještě není, takže tam zbytečně zajíždět nebudu, takže to vemu stejnou trasou, jako jsem jel ráno. Dobrý, tak kdo právě jíte cokoliv, protože já jdu za chvíli obědvat, přeju dobrou chuť a vozu se za chvíli. Tak zdar. No a já jsem si právě našel teda místečko, takový plácek kolem mě, hezky, kde teda se krásně najím. Jsem u obce Lenora a toto bude můj oběd. Mňamy, mňamy, paprika plněná masíčkem. Tak, já jsem to zvládnul, jsem najedenej. Jako teda trošku až k prasknutí bych řekl. A budeme vyjíždět, máme spoustu kilometrů před sebou.
Tady sedí paní, odpočívá chudák. Já jsem se tady kolem ní točil, abych sem zacouval. Byla taková vyukaná z toho, nevěděla, co se děje. A přitom Kubík se chtěl jenom naobědvat. Dobrý, tam jede. Tak a jedem. Úplně klidnou, žádný honění, prostě jedeme si zpátky domů, no. Uvidíme, kolik mi vydrží baterka v kameře, nevím ani, na kolik jí mám nabitou. Nabíjel jsem ji včera. Nemůžu prostě za boha najít nikde originál nabíječku od GoPro. Takže to budu mít dnešní úkol doma štrachat, hledat. Protože tam někde bejt musí. No. A počasí nám přeje krásně. Čas je taky dobrý. Když by to všechno šlo tak, jak má, tak jsme doma kolem třetí, maximálně kolem půl čtvrtý. Takže by to bylo fajn, no. Tato práce nebyla špatná. To mě bavilo. Prostě kus cesty, tyjo, jako fakt jedete skoro 200 kiláků od baráku, než dojedete vůbec na tu stavbu. Takže už tím vám to nějakým způsobem utíká. Že to není takový to poposkakování, já nevím, kilometr sem, kilometr tam, tyjo, a uděláte 20 toček a vůbec vám to neutíká. Tady to fakt uteklo krásně. No, teďko krásná cesta zpátky, na prázdno hezky, tyjo, v takovým pěkným počasí. Co víc si přát? Dlouho jsem netočil, teďko jako žádný jaký delší videa. Nevím, musím se pak podívat schválně, kdy jsem tam dával naposledy klasický Tatra vlog. Dával jsem tam jenom nějaký shortýska. Měl jsem nějakou takovou ani ne krizi, ale spíš nebyl čas. Jezdili jsme kolem komína, nechtělo se mi tam furt točit, jakoby, dá se říct, jedny tyhle ty a samý trasy. Takže byla taková krizička. A hlavně nebyl ani čas, kdybych to pak stříhal a tak. Takže dneska, když jsem právě se dozvěděl, že pojedu skoro až do Německa, protože opravdu to strážný je kousek od Německa, tak jsem si řekl, jo, to by bylo fajn, z toho udělám aspoň z cesty video. Nemělo cenu vám tam natáčet oši, tyjo, jak tam jsem pod frézou, protože to byly takový kousky, co se tam frézovaly, že by to nebylo zábavný, že jo. A hlavně já, když jsem pod frézou, musím být v autě, popojížet mu vždycky, takže bych ani jakoby tu frézu pořádně nenatočil, no. To možná až někdy s někým budeme, tak vylezu ven a natočím přímo tu práci jako takovou, ale dneska to k tomu nebylo. Tak uvidíme, co nás teďko potká všechno po cestě, zajímavýho, hezkýho, je to jako fakt krásná teda příroda. Je to kousek od Šumavy, bych řekl. Nevím, jestli už se to přímo i tady považuje teda za Šumavsko, nevím. Ale už tak je to tady fakt jako hezký. Tak jenom doufat, že bude cesta domů v pohodě, žádný zdržení zbytečný nikde a hezky si to užít, tyjo, tu cestu, no. A vy jste tady se mnou. Každopádně ještě bych chtěl poděkovat, máme už tady přes 700 odběratelů, jsem hrozně, hrozně rád, všem moc děkuju, že jste dali na to odebírat, popřípadně, že mi ty videa třeba i někde nasdílíte a tím získám zase jakoby nový odběratele. Pro mě je to důležitý, snažím se dostat na nějakýho teda milníku tisíce odběratelů a bude to zase pro mě jako pro tvůrce trošičku zajímavější. Sice asi do těch videí pak naskáčou nějaký krátký reklamy, ale tím, že
netahám peníze já z vás nebo něco takového, neškemrám tady, posílejte mi tohle, támhle, sto, tak z těch reklam nějaký ty halíře by mohly jakoby přijít a pro mě to bude takový zadosti učinění. Jo. Že když s tím dám tu práci, takže to má nějaký smysl. Děti chodí ze školy. Já byl včera s prckem. Bylo to skvělý. Bylo to skvělý, normálně jako... Nevím, jestli bych se chtěl vrátit do školy, to asi úplně ne. Ale nebylo to úplně blbý. Pokračujte rovně. Tak snad se tam malýmu bude líbit, no. Silnice nějaká uzavřená, jo. Tady mi to říká, pokračujte rovně, kryješ, blablabla. No, tak jedeme rovně, no. Kostelíček tady mají, hezky uprostřed, pěkně. Venite adoremus, co to je? Latině, napsaný na kostelu. Se pak na to schválně, až budu mít čas, podívám. Asi čárna, to se pozná. No jo, požární zbrojnice, hezky pěkně. Jsem najedenej, budu mít pupek. Jsem to vlastně všechno, jeli to vždycky do sebe natlačím, jakože docela v rychlosti, a pak hned jedu, neodpočinu si. S tím, že chci být samozřejmě, že dřív doma, dřív u dětí, u manželky, u rodiny, u svojí. Popřípadně ještě něco udělat pak kolem baráku. Takže jako se většinou dlouho nezdržu, když nemusím dělat zrovna jako pauzu. A pak mi bolí břicho, tyjo, rozdechávám to ty několik kiláků vždycky. Jsem prostě dobytek, no, nadspal jsem to tam všechno. Ale rejže, víte co, rejže, to je hladová. Věřím, že budu mít za chvíli zase hlad. Krávám teďko do toho občas také zaškytám. Zazývá mi, ježišmarja. Ráno byla taková krizička, když jsem jel. Jo, ne, že bych úplně, jako jsem chtěl spát, ale zíval jsem v jednom kuse normálně. A to jsem měl kafe sebou udělaný. Což si myslím, že mi teda hodně pomohlo, ale stejně teda jsem zíval jako... No a teď asi to je spojený s tím obědem, bych řekl. Jinak co, jezdíte taky někdo na nákladňáku na Skopce? Jestli jo, napište mi klidně do komentářů, na jaký, co máte za krásný vozidla, popřípadně třeba, co byste chtěli za vozidlo. Já jsem teda na Tatře na Fénixovi, jsem relativně jako s autem spokojený, jako ještě abych nebyl, že jo, nový auto. Ale jako myslím tím, tou podvozkovou částí, s tím, že opravdu v tom terénu se to chová příjemně. Nemám toho moc odzkoušenýho, takže jako úplně s ničím extra porovnávat nemůžu. Ale prostě slýchám od všech, že Tatra je prostě jako nejlepší, že jo, na ten podvozek, což je. Ale říkají to lidi i jakoby, co mají Money, Iveca, já nevím co všechno, Duffy, takže to mají hrozně uskákaný a že prostě jako Tatra je Tatra. Takže já jsem za ní rád. To je krásně, září, a podívejte se, jak je krásně, nádherný počasí. Ještě má být snad celý týden, říkali, ne? Ty, že mají být jako vedra tropy. Dneska má být taky teda, jako, kolik je venku, kolik to ukazuje? 26 stupňů, no, já tady mám nastavenou teda klimu, jo, ale venku je teda příjemně. A mohlo by být i klidně o trošičku míň, mohlo by být venku třeba o 2 stupně míň, těch 24. Bez větříku, jen tak prostě, jo, aby to bylo teplo, ale příjemný, aby člověk úplně nebyl zase spocený jak blázen.
To je za chvíli podzim, co? Za chvíli to opadá, to listí. Začnou tady hrát úplně jiný barvy. Ten podzim je hezký. Teče to za chvíli Vánoce, zase Ježíšek musí vymyslet nějaký dárky, že jo? Ach jo. Aby pan šéf mohl pustit nějakou korunu, ne? Na Vánoce, co? Co, pane šéf? No hezky. Taky tady nemají úplně jako nějak extra hezkou silnici teda. Zlámaný. Jsem se ani nekoukal tě dozadu do korbity, kolik tam zůstalo z té frézy bordelu, nebo jestli to je čistý. Měl jsem na Tatře, jak jsem měl volno brigádníka, a teda ten to tam vyčistil, tyjo, to jsem čuměl ráno, když jsem přendával tyč, aby mi tam fréza neponičila, tak teda to jsem čuměl, jak to tam vyškrábaný pěkně. Za 600 metrů odbočte doleva, mi říká tady paní z navigace, no. Prachatice, prosím. No jo, po hlavní furt. To je jasný. Platan. Žízeň. Nepřečet jsem to celý. Přišel jsem čím před sebe, co tam bylo napsané na tom deštníku. Planický mlýn. No to jsem chtěl říct. Tady jsem normálně přijížděl přes nějakou říčku a víte, co tam bylo napsané? Normálně tam byla napsaná Blanice. Já jsem čuměl teda jak blázen. Hele, tady je nově natřeno, úplně bych jim na to asi nemusel jezdit. Blanice, to je u nás, že jo, na Vlašimsku. Přece. A taky jsem tady viděl, a to bylo tam dál, u toho strážního, tam jsem taky přijížděl přes řeku, tam byla napsaná Teplá Vltava. Normálně vyloženě tam byla vlastně Teplá Vltava. Jakože se tak jmenovala, jako ne, že by byla teplá, ale se tak jmenovala Teplá Vltava. I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all the work.
never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Ještě sice neuběhlo tolik času, že jsem říkal, že se s váma spojím, až budu mít půl hodiny domů. Stále to mám hodinu a půl. Ale už jsme skoro v Českých Budějovicích, nebo už jsme. Tak jsem si říkal, že ten průjezd s Českýma Budějovicema, že bych přeci jenom jako mohl zdokumentovat, že nevím, kdy se sem zase náklaďákem dostanu. Tak to tady vezmeme hled i s kamerou. Zatím cesta dobrá, nikde žádný další zádrhel, jako byl s tím motorkářem, takže všechno zatím probíhá v pohodě, tak jak má. A jsme v Českých Budějovicích, právě jsme projeli značkou. A jdeme dál. Nech mě úplně zastavit a pak se rozjeď, ty bambulo. Velký Bauhaus tady máj v Budějkách. V Budějovicích jsme byli se ženou na vánočních trzích. Za 300 metrů z kruhového objezdu běžte druhým výjezdem. A nebylo to vůbec jako blbý. Na kruháku má metrovní, mi to říká, jo. No, na Prahu, to je jasný. Čum, nový multivan. Jako to se někomu líbí? Fakt jako se to někomu líbí? Mně ne teda. Starší jako jo, budiš, tyjo, transportéry, multivany, karavely, pěkný, ale tohle, co tady vymysleli, teda, Toyota, to bych si radši koupil nějakou Toyotu. Kubík by chtěl Toyotu, ale nemá na ní penízky. Ale nějaký Phoenix. Koukal, kdo mu to tady jezdí, už jsem viděl, jak byl nalepený na tom okýnku. No a jenom projíždím, chlapi, já vám tady kšefty brát nebudu. Nebojte. Za 700 metrů do Levíčka, takže to už abych se cpal tady. Už tady projede ta ovce. Tak abych se cpal doleva. Maria. Dneska jsem stával fakt brzo. Ach jo. Ještě mám tolik plánů. Musím zavolat kamarádovi, stavit se u něj na kafe, potřebuji si něco probrat. Takže rychlá káva hned po práci, jak pojedu. A potom musím odvést auto do servisu, ale panu servisákovi musím ještě dneska zavolat. Bych mohl udělat, až vyjedu tady z Budějek, tak bych se mu mohl připomenout, jak to vypadá. Protože já bych potřeboval odservisovat auto.
To mě nemine. Ještě 113 kiláčků, no. Tady... Pardon. Tady se vymotáme z těch budějek. A už by měla být cesta dobrá. Hezká žlutá skanča. Praha, Brno, Nové Hrady, Ledenice. Čečetka interiéry, jo? Jo, a tam pan Čečetka úplně dvakrát jako nějak nabitý parkoviště, že by tam bylo tolik lidí. Interiér. Ty krása, tady ta zelená byla jenom chvilinku, to jsem popojil jenom o pár metrů a už tam byla zase červená. No co to bylo? Před chvílí tady jel nějaký rencek. Jaké to vypadá už jako hezky. Fakt ty renckové vypadá hezky ty auta. A to jaký to byly takový prostě auta jako odstrčená životě ostatních značek. Tak teď se mi ty renckové taky líbí. Jako za Toyotu bych to nevyměnil, kdybych měl možnost mít Toyotu teda. Jakože nemám. Ale nevypadá špatně, no, Rensko je. No teda... Tyhle, za první se uzívám zase. Kafe mi došlo. Další si teďko dávat nechci. A za druhý, kdybych věděl, že vám tady budu natáčet 5 minut jenom semafor, tak jsem to nezapínal. No, mohl bych se dostat aspoň k tomu semaforu, když už nic jiného. Zatím tam furt je zelená. Zelená, stále zelená. A už jsem oranžová, takže ano, nedostaneme se tam. Za 200 metrů odbočte doleva na nájezd. No, to víš, jo, s tím merglem. Proč bys se sem nenacpal? Doleva na nájezd. No. Co nás tady ještě potká a nevíme. Ale já si fakt tu hubu roztrhnu. To není možný. To je hezká Scania. Šedivá s nějakýma červenýma doplňkama. Prostý v křižovatce. No ale máte pěkný karaván, pane. A tamhle pojede. Hezká. Jako ta šedivá, to je pěkná.
Ty blázne, tam byl kluk na tom, na nějaký elektrický koloběžce. Ale frčilo mu to teda jak bejk. Předjeli auto. A jeden, tady tou zelenou prostě už projedu. I kdyby trakaře padaly. Odbočím, neboj. Stěhnul jsem jí. Zdár, chlapi. Pod 5 metr se vejdu. To je dobrý. Tož to je dobré. Cincí. Cincí zbudějíc. A já si také přejedu, jo? Doufám, že o mě víš. Asi jo. Budějovice jsou krásný, ale ty trole je teda... To je zlo. Jako to je fakt zlo, to se mi tak strašně nelíbí, jo. To je prostě potom drátový město. To je šílenost. Pokud chci, aby mi to jezdilo ekologicky nebo ekologičtěji, tak tam dám LPGčko. Třeba. Nebo CNGčko, nebo já nevím, co ještě se vyrábí. Ale jako trolej. Teď to tak strašně hyzdí. Já vím, že se na to člověk zvykne, ale já ti nevím. Silnice Ida. Veze nějaký beton. Má na sobě. Nějakou stabilku třeba. Tady mu to moc nejde, jak je naložený teda. Pánovi od Heidi. 800 metrů budeme odbočovat doleva, jo. Nebo tam někdo brzdí? Proč je jako tak najížděl teďko na prostředek? Tak tam se stále vejdem. Bolek, tam nebudem odbočovat, jedeme teda zatím rovně. Nachprák. No, červená, že jo. Kdo by to byl řek? Tam mi to ukazuje, ale. Že za 500 metrů bych měl odbočit doleva. A ono to tak bude. To vetáme ten až další semafor. Štámhle vzádu jíc. Tak jsem musel dostat do toho pruhu vlevo. Otevřený v okna asi nemá klimu. Tak tam musí být strašně. Protože mi venkovní teplota teď ukazuje nějakých 31 stupňů. A já tam mám 22 nastavený, to je taky špatně. Tak pojďme, zvedneme to na 24. Jinak bychom to mohli odstonat. Ale tady ty s tím fidžatem, já ti tady odbočím. Protože a jelikož budu odbočovat doleva. A je to tady. Odbočujem doleva. Odbočte doleva. Paní, řekněte to. Odbočte doleva. Tak. Odbočuju.
Podle vašich rozkazů. Ej, co s tím Dukátem tady vedle mě, jeď ty. Za 200 metrů na rozdvojení se držte vlevo. Já bych potřeboval do levíčka taky. Ale on mě pouští tady ten českobudějovičák s tím Citroenem, ten je hodnej. Tak mu poděkujem, jo? Tak teda ten mě překvapil, že jsem tam dal blinker a hned mě pustil. Jo, on to má jako to jo, on to má jako cestovní, podívejte se, soláry na střeše. Ano, tamhle má tu markízu. Hezké. Hezké. A jede si prostě, že jo? A jede. Prostě si řekne, jedu s... Na rozdvojení se držte vlevo. Jedu teďko z Budějovic do Itálie. A jede. Na rozdvojení se držte vlevo. Držím se vlevo. Zřejmě pojedu tam za tím kamionem. Oranžovým. Mám slov. Pojď. Dobrý. Nádhera. Opustíte kruhový objezd. Opouštím. Děkuji. Ježiš, mi tu paní nemí tady tu kecanou, že jo? Tak, vlevo je zákaz nákladňáku. No. Což o to, já bych si zajel do toho pravýho, že jo? Kdyby mě tady pustili. Krása, ten se tam řítí. Je tu 70. Nějaká osvětlená dodávka ze spoda. Cítím to žlutě, oranžově, já nevím jak. Nevím, jestli ty žlutý teda... Nejsou jako mlhovky. Je to hezké, ne, že ne? Ale co by na to řekli páni v uniformách, což? Za 500 metrů z kruhového objezdu vyjeďte druhým výjezdem. Ano, prosím. Z kruhového výjezdu vyjeďte druhým výjezdem. To vidím, ne, napravo. Já se teď budu držet furt na tu Prahu. Ajajajajaj, ty bláho, tak ta byla ale sešrotovaná ta dodávka. Fuj. A tady přes ten kruhák jakože rovně. Tatra by to zvládlo, ale oni by čuměli. Oni by čuměli jak péra z gauče. Ty jo, kde ty jsi s tím jezdil s tou Kijou? Držejte. Opustíte kruhový objezd. Ano, prosím. Opouštím kruhový objezd. Hlásím a opakuji, opouštím kruhový objezd. Tak, ty, cože, ještě 1,2 km. No nic, borcí a borkyně, už je to tu zase se s vámi teda rozloučíme. Uděláme tady nějaký šmik, střih a já se vám zase vozu později, protože už jsme z Českých Budějovic venku. No tak to nešlo tak jednoduše, jak jsem si v celou dobu představoval, že jo? Prostě, co mě nepotkalo. Musel jsem po 6 hodinách udělat 30-minutovou pauzu. Takže ještě to mám domů relativně kus, ale musel jsem zastavit na 30 minut. Ne, že mi to neprospělo, jako bylo to příjemná přestávka, ale ty vole. No, a Vlašim, vítejte v tom krásném městě.
podívejte. No není to nádhera? Je to nádhera. Opovažte se říct něco jiného. A to jsem na plavenina tady. To jsem na plavenina a fakt jako zatím se mi tady líbí. Pár věcí samozřejmě, že asi jako každej by chtěl změnit, to je jasný, jako, ale... Ale... Vem to čert. O tom se tady vůbec ani nemusíme vybavovat, protože co? Protože to neovlivníme. Na to jsme malí páni. A asi s tím nejde jako pořádně nic dělat, nebo já nevím. Tak. Tady ho krásně profrčíme. Tak. Ostrůvky, miluju ostrůvky, tyjo. To je prostě něco úžasného, jako. Chápu, že to je zpomalovací prvek v tom městě. Ale ty krása. Ale stůj. Tak jako. Co je, vole? Ještě se stekej, ty jantare, jsem neblikal. A omluvil se, dobrý. V pohodě. Tak jo. Asi si uznal svoji chybu, tak v cajku. Potom s tím nemám žádný problém. Když člověk si řekne, ty jo, udělal jsem chybu, promiň. Taky dělám chyby, že jo? Všichni děláme chyby. Důležitý je se jenom jakoby umět tu chybu přiznat, no. A ničem jiným to není. Auto z fjordu. Fjord. Mondie. Taky jsem ho jednou umýval. Ty kokos. A kam pojete vy, paní, v růžovém? Jo. Jděte, jste na přechodě, no. Pojď. Když už se tady stojím. Tak, už mi tam nikdo nechodí, už jedu. Tři čtvrtě na čtyři, pane jo, to odjíždím, když to dobře dopadne, se vším všudy, s tankováním, ty ve 4 hodiny z placu, když to dobře dopadne. Tady se děje teďko co? Může mi to někdo vysvětlit, co se teď děje? Někdo zacuává do vrat? Je to možný? Nebo vyjíždí z vrat, nebo co?
zacouvává. Tož zacouvává. Už mi chybí jenom tady se přehoupnout na ten kopec a jsme tam. 3/4 na 4. Furt. A pár minut, no. Já pojedu rovnou na tank. Asi určitě. Asi jo. Ať fakt s tím nemám ráno starosti. Ale těch 5 minut už mě nezabije. Za 5 minut je to natankovaný touto. To už mě teďko nevytrhne. Jsme tu, vážení, mějte se, čágo bello. Maybe.